tomu druhému. Měli se to někde na YouTube. Tak já si myslím, že třeba mě, že bych tam šel pomoct, kámo, že by třeba Grzár a Dynamo mohl by se mlátil, aby tam šel do toho ringu. Že tam kámo skopal, ty vole. Co by bylo, ty vole, to by byl bizár. Ty pičo. Ještě tady to auto kámo. Kurva.